země Čech nebude nikdy. A to tady ty malé ročníky, moje dcera taky, ta říká, já jsem Evropanka. No. A ta národnost taky ztrácí svůj význam. Tou Evropskou unii, kdyby se uplatnila Evropská unie ve svých zásadách a ve svých proklamacích jako unie, tak asi stala by se identitou evropskou. V roce 45 k nám ve 4 ráno vtrhli a okamžitě jsme museli opustit dům s maminkou a teda o tom mluvím. A šli jsme do lágru. No a protože maminka byla velice dobře jazykově vybavená, tak hned ji tam využili, že překládala. Tady bylo taky dost Francouzů na práci, kteří pracovali v různých těch průmyslových závodech. Der kam und hat gesagt, Babičko, ty seš prej Němka. Ganz entsetzt. Da hat er gerade einen Film angeschaut aus dem Krieg etwas. Ich hab gesagt, no, wie ist, jak je to možný, že ty seš Němka? No, tatínek byl Němec, maminka byla Němka, no tak jako jsem jako Němka, no. No ale buď ráda, že to na tobě není vidět. Jsme přijeli do toho Nového Města. Tam potom, jo, Němci byli vysídleni, čili byli bytu hodně a domečku hodně. A ti lidé to teda tam bydleli a v textilce hlavně pracovali. Tam jsme chodili na obědy, než jsme byli ubytováni. A ti, co byli tady dřív, tak ti už si brali ty, co přijížděli a ještě neměli domov, pak zase my už jsme měli, tak zase my jsme brali další lidi a tak nějak lidi si skutečně pomáhali. Nás tam bylo dost, čili my jsme byli trošku soudržní, takový ti zelovští. A byli tam i Němci, byli tam i tihlenci, nebyli jako nějaké nesváry, ale potom to bylo, oni nám říkali Poláci. A to, že my jsme jako Poláci, dneska to chápeme jinak, ale to byla pro nás nejhorší nadávka. My jsme se prali jako děti, protože nám říkali, že jsme Poláci. Po válce jsme se vrátili zpátky do Liberce. Táta tady ale nechtěl být. Chtěl, abychom se hostěvali na Nový Zéland, protože říkal, že doví, jak to všechno bude, asi to viděl dopředu. Ale zemřel v roce 47, já si myslím, že to bylo proto, že ten stres takový, ten váleční, ho nějakým způsobem poškodil. Já jsem mu asi vykázal, že mámu zachránil tím, že uplatil jednoho německého doktora, který napsal papír, že je tak těžce nemocná, že nemůže do transportu. Takže v posledním momentu už měla všechno zbalený, brečela, na to si pamatuju, že brečela, říká, kluci, já se sám loučím, já už v tom jsem měl malýho bráku. No a zůstala živá a v roce 45, 27. dubna, to mě bylo 10, jsem měl já jít do lágru a jsem dostal papíry, ale to už Němci měli poněkud jiný starosti, tak jsme odešli na jednu hájovnu do lesa a tam jsme zůstali do konce války a to už jsme přežili samozřejmě, že to bylo dobrý. No, musím říct, že podle rodičů já se samozřejmě ten převážený život nepamatuju, my jsme to odešli ve třech letech.
Ale říkali mi rodiče, že do roku 33 zhruba, dokud nepřišel Hitler k moci v Německu, tady jakž tak bylo docela dobrý. Moji rodiče samozřejmě mluvili německy taky, byl to dvoujazyčný, tady všel samozřejmě, tehdy tady bylo okolo 15-20% Čechů. Zbytek byl německý, my jsme bydeli v baráku, kde bydeli sami Němci, ale já jsem chodil s německýma dětma na písek před barák. A od té doby umím docela slušně ještě německy, teda mě to zůstalo v hlavě. I když po válce samozřejmě to nikdo nesměl vědět, byl taky docela zajímavý. Slovo Sudety bylo zakázáno výnosem ministerstva vnitra 1. června 1945. A teď jsme vyjeli nahoru, na ten vál, krajiny, ten horizont. A když jsme vyjeli tam tak dole, v září slunce, se poprvé viděl Liberec. Jako nádherný město v slunci, na to nikdy nezapomněl. Já to tady získal okamžitě jako člen štábu pluku města. Získal s velitelem pluku nádherný byt, půl domek. Takže my jsme si velice, velice změnili život k lepšímu. Takže já jsem prožil jako dítě válku na kraji Prahy. Ti moji spolužáci němečtí, ty se tady zžili, ty se pokládají dneska za Čechy, mají jenom ty hrozný vzpomínky, ale už to je zajímavé. Ja, this one I didn't come to this, it's general meeting. Ta víra nám dává nejenom jistotu, ale prostě klid na procházku životem, který se mnohým zdá prostě strašidelný. Tam v prostorách toho bloku kdysi byl koncentrační tábor a později z toho koncentračního tábora se udělal tábor na Sepro. Vím se před odsunutím, tak vím, že maminka tam nosila jídlo. Teď vám začnu teda jednou věci, co řekl Martin Luther King. I have a dream. On měl sen, že Černo bude prezident. A v 89. jsem řekl, I have auch ein Traum, ich habe auch ein Traum. Chodit bez pasu přes tyhle hranice, za který jsem byl půl roku zavřený, že jsme je nedovoleně překročili, že dnes můžu přecházet. Mně se splnil sen. Amor mio, che siamo poco insieme, siamo un po' di più.